A ještě jak jsem se koukala na ten záznam, který jsem před chvílí udělala, tak mi docvaklo, že jsem vlastně zapomněla vyprávět, co se dělalo hezkého ze srdce včera, ještě před Jirkou Litvenkou, jak jsem se nechala hezky srdcem vést. Ráno jsem cítila, že si mám zacvičit, takže mám jít s Fenkama na procházku. Šli jsme k naší oblíbené staročeské pekárně v Dobřejovicích, které je tady kousek, a byla zavřena. Já jsem netušila, jestli bude nebo nebude otevřená. Každopádně to nevadilo, protože potřebovali jsme se provětrat a aspoň jsem v automatu na vajíčka koupila vajíčka. Dělali jsme si takový hezký okruh, vrátili jsme se k domu a já už jsem vlastně cestou cítila, že mi přišla taková představa, že máme jet na zahradu, že si nakoupím cestou v Bile, v Jílovém, a že půjdeme na zahradu a užijeme si kamenný přívoz. Takže jsem holky hnedka, ani jsem je nebrala domů, naložila jsem je do auta, uvařila jsem si cestou, uvařila jsem si čaj na cestu a vyrazili jsme směr kamenný přívoz, což je odsud půl hodiny. Za Jílovým, nebo před Jílovým vlastně, to je Radlík, konec Radlíku, jsem zahnula k Bile. A vlastně to ráno, včera, jsem si opakovala, že pro mě z toho světa jsou informace, že vlastně beru jenom to, co je pro mě. Že jsem v sobě, to čisté boží, že to čisté boží mám i ve světě kolem sebe a opravdu se toho striktně držím, že nerespektuji to, co se mnou neladí, ale beru jenom informace, které jsou z božího, čistého, původního světa, vlastně z mého srdce. Jenom ty, beru ty, jenom které jsou z mého srdce, které si vlastně daruji, které si dávám neustále jenom z mého srdce. Jenom tyhle ty nabídky, tyhle informace. A vešla jsem do té Bily a to bylo prostě děsný, tam bylo takových lidí. Ale já jsem si řekla, že se prostě držím jenom toho mýho čistého, jenom těch informací pro mě. Byly tam nasraný prodavačky, omlouvám se za slovník, ale třeba u pultu s lahůdkama prostě paní byla úplně nemožná. Ale já jsem si říkala, ne, prostě to je její a já beru jenom ty informace, které jsou pro mě. Takže jsem si v klidu naobjednala, co jsem potřebovala. Ona byla fakt v nervu, házela mi to na ten pult, prostě jako opravdu tak jako, že sežer si to. Ale nechala jsem to jí. Nechala jsem to jí. A vlastně veškerý ten schon těch velikonoc, který jsem kolem sebe vnímala, tak jsem ho nechala, ať se v tom prostě ty lidi plácají, že v tomhle já nejedu. A byla jsem jenom v tom svým. A opravdu jsem to tak nějak jako hezky prošla. Vybrala jsem si i věci, které byly nějak ve slevě, protože teďka zrovna mám pasivní příjem jenom. A zatím jsem si nedovolila pro sebe, aby mi teďka přišlo aktivně něco a ještě si to vlastně v sobě srovnávám, jaký to moje poslání momentálně je. Nejvíc to ale vnímám, že to je o tom uprostředkovat zvířatům nebe na zemi, kde mám absolutní souznění, naplnění a hojení. Je to krásný. O tom ještě promluvím. A prošla jsem teda tou Bilou, která už naštěstí po rekonstrukci byla, všechno bylo prostě na svém místě. Objevila jsem ty dobrůdky, které jsem chtěla k snídani. Chtěla jsem si vlastně udělat ještě takovou bohatou snídani, jako jsem měla na plísových boudách. A vybrala jsem si i, byly otevřený tři pokladny nebo čtyři. A já jsem stála v jedné, kde to vypadalo, že se to posouvat nebude. A pak se přede mnou vlastně otevřela pokladna, kde to vypadalo, že to bude velmi rychle. A opravdu paní prodavačka byla velice rychlá. A já jsem si to snažila vlastně na ten pás dát tak, aby měla ty všechny věci, které byly s 50% slevou, která se tam potřebuje pťukat samostatně, aby to měla nějak jako u sebe. A pak když vlastně markovala ty jiné věci, ta ona byla jako nesmírně rychlá, já jsem to ani nestíhala prostě dávat do té tašky a pak
tam proběhla jedna ta věc s tou 50% slevou a ona se vlastně musela jako ještě zarazit a vrátit to, ale byla jako velice schopná, takže si toho všimla a já jsem mi říkala, no já jsem se vám to snažila koncentrovat ty věci s tou slevou, tak nějak jako, abyste to měla u sebe. A ona říká, no já jsem byla moc rychlá. Já jsem říkala, no vy jste fakt jako rychlá. A ona říká, no tak někomu se to třeba nelíbí. A já jsem řekla, jo, protože já jsem říká, no vy jste rychlá, to z vás tady musí mít radost. A ona říká, no třeba se to někomu, jako některým lidem nelíbí. A já jí na to, no tak teď to je jedno, hlavně, že vy jste spokojená. A bylo vidět, že jí to těší a řekla mi, že mi dá ještě slevu 50 korun. A vytáhla prostě nějaký čárový kód a namarkovala mi tam. A já jsem to nějak jako v té rychlosti prostě úplně nezaznamenala, vlastně co vlastně jde. Tak jsem vlastně na Paragonu viděla, že ona mi dala 50% slevu. Popřáli jsme se Velikonoce a já jsem jim říkala, víte, já v tom nějak jako nejedu. A ona, že taky ne, že je v práci a aby potom do půlnoci jako něco připravovala. Takže prostě to vedení z toho srdce je pro mě kouzelný. Já jsem si mohla nakoupit vlastně i ve Vesci, protože když jsem jela do Kamenného přívozu, tak sjezd na Jesenici byl zavřený a musela jsem pokračovat po dálnici ještě kousek dál na další sjezd, takže se to trochu protáhlo. A vlastně v tu chvíli mi docvaklo, že moje vedení mi tam vlastně před tou cestou jako bliklo, ať jedu přes Dobřejovice, protože v tom případě bych se vlastně tomu omezení a tomu prodloužení vyvarovala. A že to vedení je teda velmi jemný a že i když to přijde v takovém opravdu jako ťuknutí, ale já to znám, já mám na to i afirmaci, že když to vedení mi přijde jenom v takovém jako ťuknutí, tak potom vlastně jsem to přesně já, boží síla bez ega. Takže to znám, jenom to zase prostě je to tak jemný, že já potřebuji být opravdu v té svý jemnosti, abych to jako navnímávala, to vedení správný. Že ono jenom tak jako ťukne. Jenom tak jako ťukne, je to takový jako ťuk. A všimni si to a zachovej se, jo, podle toho. Tak to je teďka, tohle je to pro mě jít do té jemnosti a vlastně, když jsem si nabírala od Jirky to hojení v tichu, který jsem propásla, tak jsem si ho nabírala v jiný čas, tak jsem cítila, že tam je vlastně úplná jako jemnost. Takže to je teďka i téma. Jít do té úplné jemnosti a vnímat každý ten impuls toho božího vedení, protože se to prostě vyplatí. Jo, nebyla to žádná katastrofa, že jsem jako jela o jeden výjezd dál, že jsem projížděla Vescem, já se tohle učím, že je to absolutně, vlastně, že to je úplně jedno. Ale prostě to moje vedení je ke mně tak laskavý, že mi pomáhá i s tím, a tím, že jsem to vedení vlastně celý život ignorovala, tak já si to na těchhle z těch malinkých věcech nesmírně užívám a ten život je pro mě kouzelný a dokonalý takhle. Takže paní prodavačka mi byla dala tu 50, teda tu slevu těch 50 korun. To je veliký, to je prostě veliký. Takže jsem moc ráda, že tenhle ten malý impuls, ten obraz toho, že pojedeme do Kamenného přívozu a že já si nakoupím bilet tam a že jsem se nenechala odradit tím obrovským množstvím lidí a toho chaosu, že jsem si to prošla v klidu, tak to je prostě nádherný dar pro mě. A pak jsem vnímala, že tu bohatou snídaně, a ono už vlastně jako bylo poledně, že když jsme vyráželi do Kamenného přívozu, tak podle mě bylo už kolem 11:30. Takže jsem si dala takový brunch a i mi to vlastně v tom autě přišel pocit, že si mám sníst na zahradě. Ale včera prostě dopoledne bylo jako foukalo, i ráno pršelo a vypadalo to, že bude ošklivě, že mi tam na té zahradě bude zima, protože ona je na vršku a nic tam nemá, vlastně žádný přístřešek. Ale jakmile jsme dojeli na tu zahradu, já jsem si sedla k tomu stolečku, tý židlice pod duch. A prostě vysvětlo sluníčko s takovou intenzitou, že mi bylo teplo. No byla to prostě úplná paráda. Jako byla jsem zase na tom svým místě, který miluju, které necítím tu péči, že tam opravdu patřím, tam je to moje boží, ten můj domov na pár let. Když je to jenom na pár let, protože mám pronajatou od majitelů, který teďka nechtějí stavět kvůli těm cenám. Tak prostě nádhera. Já se tam cítím, já se jenom prostě zahledím z té zahrady na ty vršky a ty chaloupky tam. Na to zelený, já jsem v ráji.
Takže včera mi ještě na tu snídaní vysvětlo sluníčko. Koupila jsem si u pultu paní nějakou jako jarní vajíčkovou pomazánku, která mi vůbec nechutnala, takže holky měly rohlík s pomazánkou. Taky jsem ji nakoupila za 50% slevu nějakého krajánka s tvaruškem, se syrečkama. A to už bylo takový, jako, že už to jemně tak jako perlilo na jazyku, takže to si holky taky dali a byly spokojení. To byla jako měnka. Koupila jsem ještě i nějakou housku se sírem, jako bulku se sírem, upečeným. Takže byly spokojení. Já jsem se nadspala, byla jsem spokojená, pak jsme šli na hezkou procházku a cestou zpátky, nebo když jsme přijeli zpátky, kolem 3 hodiny jsme vlastně odjížděli, protože už se bylo včera chladno. Jo, vlastně jsme se ještě stavovali cestou zpátky, já jsem se stavovala na farmičce malý, kterou tam má soused, ovečky, slepice. A bylo to hrozně milý. On tam měl společnost, měl tam nějaký kamarády, měl tam rodinu, dceru s partnerem podle mě. A byly tam 2 psy, hlídací Fena Mia s kámošem Čikem, který holky znají, mý psí. Ruda, který tu farmu má. Má tam vlastně, on žije v bytovkách na tom kamenném přívozu a má tam takovou malou chaloupku, kde si může zatopit. A hospodářství vedle toho, taky lehce smradlavý, protože tam jsou ty slepičky, ty ovečky. Tak mě pozval na panáka, já nepiju, takže jsem s díkem odmítla, ale byl takový jako hezký náladě, ukázal mi navarozený králíčky, ukázal mi, že si po roce umyl motorku, na kterou si koupil plachtu, ale že to vůbec nevěděl, kde je, takže prostě motorka měla asi 2 cm vrstvu slepičinců prachu, že když ji nastartoval, tak utíkali myši z výfuku. Tak mi to ukázal a pak ke mně tam přišel beránek, který je tam trošku postrach. On beránek sice nemá rohy, ale porazil nějaký dítě a partnera, myslím, Rudový dcery, tak toho honí, že ho bere jako za konkurenta. Ale beránek ke mně přišel a vlastně nechal se, nejdřív přišel a jako očuchal mě a Ruda říká, je, on ti dal pusinku. A pak se na mě natlačil úplně a já jsem začala vlastně to, co znám, ty tahy z té rehabilitace. A měla jsem teda trochu jako respekt, trochu jsem se bála, aby se mnou něco neudělal a začala jsem na něho mluvit, jak je šikovný. A vlastně jsem to opravdu ze srdce jako adresovala jemu a teď jsem viděla, jak on to úplně žere. Jak on úplně jako jihne pod těma mýma slovama. A jak se úplně užívá ty moje dotyky. A zase jsem prožila nebe na zemi, to napojení v tom těle na to boží s tímhle s tím beránkem. A Ruda tam dneska grilluje, nebo ne, udí. Udí tam žebra nebo buček. Nějaký potřebí, takže máme dorazit s volkama ještě na zahradu dneska. Vypadá to, že bude počasí docela fajn, že nezmrzne. Tak se těším, že dorazím za beránkem a že si znovu s ním prožiju to souznění v tom božství. To je pro mě taková krása. Takže to jsem vlastně ještě prožila, než jsem odjížděla ze zahrady a když jsem odjížděla ze zahrady a zavírala jsem vrata, tak jsme se potkali se sousedkou Věrou a ona mi řekla pro mě vlastně úplně nádhernou věc, že pán, který jí opravoval střechu, vyrábí mobilní domy a že mi dá na něj kontakt, že pro mě má, že prostě mi vyrobí mobilní dům na tu zahradu. Takže opravdu z toho božství ty věci chodí sami. Najdou si nás sami, když se na to plně spolehne a když nechceme to potvrzení. A dokonce mi říkal, že, nebo ta sousedka mi říkala, že za to chce 700 tisíc. A to jsou ty peníze, o kterých já se vlastně teďka soudím. A tak si potřebuju navnímat ještě jednou, co je to vlastně to nejlepší pro mě ve vztahu k těm penězům. Kde se pro mě vlastně připravují o
opravdu je to o tom, že mám tu žalobu vzít zpět? Teď, když to říkám a navnímám, tak tam je klid. Takže to vypadá, že ano, že s tím souzním, že se pro mě těch 700 tisíc připravuje někde jinde. Jo, a ještě jsem si uvědomila, a to je vlastně to, že jak ty videa jsou vlastně hojivý pro mě. Já když jsem nahrávala to první video, teďka, který dávám teďka zrovna na Facebook, tak jsem tam řekla jednu věc, kterou jsem jasně zacítila, že je prostě z ega vymyšlená. A to, že jsem velmi citlivá a velmi jemná na to žít ve světě ega. No to je na mě úplně, a to jste museli vidět i vy, to je na mě úplně vidět, že to prostě říká ego. Že to vůbec není pravda. Že to jsou keci, protože já mám dost výrazný ty mimický, nebo mám výrazný gesta. Na mě je vlastně všechno poznat, jestli jsem v té pravdě, jestli jsem v té čistotě, nebo ne. Na mě je to vidět, nebo jestli ještě mnou projde něco cizího. A musím se teda fakt smát. A obrovsky se mi ulevilo, že to vůbec není pravda, že jsem přecitlivěla a že jsem velmi jemná. To vůbec prostě není pravda. A to mi udělalo teda obrovskou radost. Tak jo. Takže to byl vlastně den šestý, včerejšek. A já se loučím a těším se na to, co mi božství, co mi moje srdce z lásky, samo bez úsilí, dnes daruje. Krásný den.